Zbrojovka byla ve Vsetíně největším zaměstnavatelem doby minulé. Její historii, ale i význam pro urbanistický rozvoj města, školství, sportu a kultury ve městě ukazuje výstava v Muzeu regionu Valašsko. Výstava se skládá ze dvou částí. V té první můžou vidět sbírku pana Němčáka, která obsahuje speciální výrobu zbrojovky Vsetína, zbrojovky Jablunka, to jsou výrobky, které se tady dělaly pro armádu. Pak ta druhá část se zabývá civilní výrobou zbrojovky a navazujícími firmami, které pokračují v té výrobní tradici zbrojovky Vsetín. Výjimečně si mohou návštěvníci prohlédnout kulomet Plamen, který bývá k vidění pouze na vojenských výstavách. Zbraně, munice, pyrotechnické výrobky, rozbušky nebo civilní výrobky továrny, to je soukromá sbírka, kterou zapůjčil pan Ondřej Němčák. Jsem rád, že se mi podařilo tu sbírku dotáhnout do takového stádia, jako je to teď. A jsem rád, že je to jako celek v podstatě průřez od začátku výroby, od těch úplně prvních výrobků až řekněme do nějakého rozpadu zbrojovky Vsetín a její pobočky v Jablunce. Některé předměty bylo snadné získat, pro jiné musel majitel sbírky do Španělska, Norska a nebo Peru. Nejstarším exponátem jsou československé světlice. Vidět můžete nejen výrobky, ale i věci ze života zbrojovky. My roky sbíráme předměty z bývalé zbrojovky, baví nás to a máme ke zbrojovce velikánský vztah, protože jsme vznikli v roce 1938 jako Galvamet. A tak tady máme tryskový stav, spoustu technických dokumentů, malou pec, mistrovský stolek, telefon, lampičku, takový to, co charakterizovalo tehdejšího pracovníka ve zbrojovce. Výstava s názvem Zbrojovka a město je ve Vsetínském zámku k vidění do 10. června.